Rozsáhlá přestavba křižovatky Koruna už jede v plném proudu. Dosavadní křižovatku řízenou semafory stavbaři za provozu přebudují na okružní křižovatku, která by měla zejména sklidnit dopravu a zvýšit bezpečnost cyklistů a také chodců. Je to samozřejmě velmi rozsáhlá stavba, je to asi 25 000 metrů čtverečních, která tedy neobsahuje jenom výstavbu křižovatky Koruna, ale od podjezdu k Čedoku, samozřejmě, že se dotkne i Všehrdovi, dotkne se ulice Puškinova i Habrmanova, takže je to velmi rozsáhlé území. Stavba výrazně zasáhla i do dopravní situace v této části města. Průjezd křižovatkou byl zúžen ze 4 do 2 jízdních pruhů. Změny se dotkly i městské hromadné dopravy. Policie doporučuje, aby se řidiči Koruně při průjezdu městem raději úplně vyhnuli. Nešli jsme cestou jiných velkých měst v České republice, kdy došlo k celkové uzavírce, ale samozřejmě zachováváme tuto stavbu průjezdnou, ale samozřejmě ta omezení tam musí být. Bude se to měnit v průběhu stavby, my velmi pečlivě monitorujeme průjezd v jednotlivých směrech a na základě toho budeme optimalizovat jednotlivé signální časy dopravní světelné signalizace, tak aby ten průjezd byl co možná nejméně komplikovaný. Uprostřed nové křižovatky za téměř 128 milionů korun bez DPH vznikne konstrukce připomínající Korunu s fontánou. Tato část východočeské metropole výrazně mění tvář, protože v těsném sousedství křižovatky Koruna nyní firma HB Reavis staví nákladem téměř 2 miliard korun nákupní centrum Aupark. Stavba křižovatky by měla trvat do srpna 2016 a sousedního Auparku do podzimu stejného roku.